Ahoj, tak jo. Od té doby, co nám do života vstoupily sociální sítě, se bezesporu hodně věcí změnilo. No a jelikož já už jsem starý pamětník, tak jsem se vám rozhodl ukázat pár situací, jak to vypadalo dřívávějc. Jo, i tohle slovo jsme používali. Dřívávějc. Slečno Haleno, už týdny nemohu spát, nemohu jíst, stále na vás jenom myslím. Slečno, uděláte ze mě toho nejšťastnějšího muže pod sluncem a přijmete mé pozvání na schůzku. Tak, jasně, že jsem měl trochu strach, když mi ta kobra plivla jet do očí. Cože? Do očí? Povídej! Ale pak jsem vzal nůž a useknul jsem jí hlavu. Ty. Tak jasně, že jsem měl trochu strach, když mi ta kobra plivla jet do očí. Hele, Michal. Čau, Matyáši. Nezdar, Michale. Čau, novýho, čau. Prosím tě, povídej. Novýho? Narodilo se mi dítě. Fakt jo. A holčička nebo chlapeček? Kluk je to. A je bílej? Čau, Matyáši. Ježiš, hele, Michal. Čau, čau. Tak co, co je novýho? Ale no, dítě se mi narodilo. Pěkný mobil. Tak čau. Tak kdo mi poví, kdy zemřel Julius Caesar? To bylo, prosím pěkně, 44 let před Kristem. Takže kdo mi poví, kdy začala první světová válka? To bylo 2014, 90 let před Facebookem. Tam čumíš? Abyste to nepochopili špatně, já mám sociální sítě rád. Jediný, co mi na nich vadí, jsou lidi. Tak jo, díky moc, že se koukáte. Pokud chcete, můžete nám dolů do komentářů napsat, co se podle vás nejvíc změnilo od doby, co jste se připojili na Facebook. Já se s váma loučím a těším se u dalšího videa, a to už dřív než brzy. Mějte se hezky a ahoj, čau. Tak jedem, akce. Jak se máš? Hele, dobrý, co ty? No, počkej. Hele, teď se mi narodilo dítě, je to týden zpátky syna. Hele, teď se mi před týdnem narodil syn, čověče. Fakt to, jo. No. A bílé aspoň.